Na blížících se olympijských hrách měla být jednou z největších medailových nadějí české výpravy. Popravdě řečeno, po triumfu snowboard krosařky Evy Samkové na zahajovacím závodě v čínském středisku Secret Garden to vypadalo, že třetí medaili ze svých třetích her má už v uvozovkách téměř jistou. Jenže pak přišel 11. prosinec a nešťastný dojezd týmového závodu v rakouském Montafonu, při kterém si Samková zlomila oba kotníky. Následovala rychlá operace a rekonvalescence. Jestli se stihne dát do olympiády do pořádku, je stále velmi nejisté. Ještě před vážným zraněním dala Eva Samková rozhovor olympijskému podcastovému speciálu webu ČT Sport Peking Focus, ve kterém prozradila i řadu zajímavých okolností ze závodního života. Její aktuální zhodnocení situace pak zaznělo 28. prosince na radiožurnálu. S jeho svolením část rozhovoru s dvojnásobnou olympijskou medailistkou do podcastu zařazujeme. S Evou Samkovou začátkem prosince hovořil Jiří Kalemba. Dobrý den, zdravíme všechny fanoušky našich Focus podcastů. Sportovní svět už čím dál tím víc řeší olympijské hry. Pozornost po Tokiu stále zůstává upřena na východní Asii, ale z Tokia se přesouváme do Pekingu a i proto jsme pojmenovali náš další olympijský speciál Peking Focus, ve kterém vám představíme prostřednictvím rozhovoru několik zajímavých osobností z české výpravy, třeba i medailových ambicí. A to rozhodně platí o našem prvním hostovi, kterým je vítězka ze Soči, bronzová z Pyeongchangu, několikanásobná vítězka světového poháru, snowboard krosařka Eva Samková. Evo, zdravíme tě, ahoj. Ahoj. My natáčíme začátkem prosince. Máš za sebou premiéru světového poháru v Secret Garden, to znamená v dějišti olympijských her, která pro tebe dopadla fantasticky. Vítězila si, to znamená, že asi jako psychicky pro hlavu mentálně je to asi úplně fajn. Jaké poznatky jsi vlastně z Číny přivezla, kromě toho teda, že jsi vyhrála a porazila své největší soupeřky? No, je to tak. Pro mě to bylo furt trochu zvláštní jet na ten svěťák, protože většinou máme až v druhé půlce prosince ty první svěťáky, takže to bylo poměrně brzo. Nebo měla jsem furt pocit, že jako ještě nemám tolik natrénováno a najednou už jdeme na svěťák. My jsme trošku jako tušili, věděli jsme, že tam nejspíš bude zima hodně. My jsme tam vlastně přijeli a bylo tam minus 17. Naštěstí se to oteplilo a až to bylo zvláštní, 3 dny potom, co jsme přijeli, nebo 4 dny přímo na ten závod, tak bylo 0+3, takže se to vlastně jako hejbalo nahoru. Takže jsme si přinesli tyhle poznatky, co se týče teploty. Víme o tom, že ten sníh tam je z 99% technický. Všude ty kopce okolo jsou úplně holí, bez sněhu, takže vypadá to spíš taková jako poušť. A hodně tam fouká. Ta trať byla vlastně hodně dlouhá, byla minuta 25, co jsem já třeba v kvalifikaci měla čas, co jsme taky trochu tušili, a je docela pomalá vlastně. Takže my jsme byli trošku jako překvapený, protože prostě, co si pamatuju, Soči a obzvlášť Korea, to byly jako velký trati, kde se dosahovalo hodně vysokých rychlostí, byly tam pády, byly tam velký zranění a bylo to fakt jako jedna z nejtěžších tratí. A tato trať paradoxně, nebo aspoň v tomhletom testu na olympiádu, byla vlastně poměrně lehká. Nebo já nevím, jak to projelo v televizi, ale víceméně ty testovací jezdci první den projeli hnedka celou na poprvý. Nejede se tam ani tolik rychle. Takže uvidíme, co s tím vymyslej směrem k olympiádě. Ale samozřejmě mě to jako docela sedlo. Je to totiž trať, kde jak je jako rovná, tak člověk musí být dobrý v, jako v angličtině tomu říkají, v gliding, takže v tom klouzání vlastně, aby člověk neporušoval moc tu přímou jízdu toho snowboardu, aby si zachoval co nejvíc rychlosti, protože tam opravdu člověk rychlost nechce ztratit. Takže to a taky to bylo trošku náročné na hlavu v tom, že jsme byli fakt jenom na hotelu a na závodišti a nemohli jsme nikam a všude okolo nás byli jenom lidi v bílejch v oblecích, samozřejmě kvůli covidové situaci, takže v tom to bylo trochu jako náročnější, ale myslím si, musí se prostě člověk od toho odprostit, nebrat si to osobně, i když sám má pocit v tu chvíli, že je radioaktivní, jako, nebo nevím co, ale tak to prostě je. A minimálně to byla i tohle jako dobrá příprava na olympiádu, protože to bude asi dost podobný v tom únoru i v tomhletom.
No, jako jsou to takové obrázky z postapokalyptických výjevů. Sám z Tokia můžu říct, že vím, o čem mluvíš, takže asi bylo fajn si i osahat vlastně, jakým způsobem to bude vypadat všechno kolem, protože nějaká olympijská atmosféra, duch, pospolitost, spojování fanoušci, sportovci, navštěvování dalších míst, to všechno bude mnohem komplikovanější, pokud ne vůbec jako nemožné. Takže je v tomhle to mi důležité tu hlavu nastavit na to, že člověk tam pak jede na to, je do hotelu, zajet trénink, dát si nějaký poznatky a pak to tam prostě napálit a nic dalšího bohužel jako neřešit, protože doba jaká je, už nějaký čas v tom jsme takhle, anebo vy taky jako sportovci. Jo, je to určitě tak. Já, protože jsem i sledovala hodně samozřejmě tu letní olympiádu v Tokiu, protože jsem měla nějakou práci na olympijském festivalu v Praze. No a potkávala jsem se tam taky s plnou pak sportovcema, který se vraceli z Tokia, a třeba obzvlášť kluci střelci mi říkali, že opravdu je to oprus, ale nenechat se tím rozhodit, no, že to prostě brát tak. A je to pravda, prostě testovaný jsme tam byli každý den, ale jsme na tom všichni stejně. Cesta byla dlouhá a náročná pro všechny stejně. A opravdu jako tak to prostě je, no. Oni trošku straší s tím, že v té Číně to bude ještě o trošku drsnější než v Tokiu. Je pravda, že je to taky samozřejmě jako zima, takže v té zimě samozřejmě se ta pandemie rozjíždí o to víc ještě trošku. Ale musím říct, že jsme zase jako byli úspěšní v tom, že nevím ani o jednom závodníkovi, ani o členu realizačního týmu, že by byli pozitivní. Všechno to jakoby zase je pravda, že to proběhlo v tomhle tom jako v pořádku. My už jsme samozřejmě taky jako všichni naočkovaní. To je taky trošku jako v tom Tokiu samozřejmě to všichni nestihli, protože to prostě bylo moc jako hodně brzo. Takže jako je důležité si zachovat nějakou s dobrou náladu v tomhle, pozitivní, a trošku jako si uvědomit v tom, že je tam hlavně člověk kvůli tomu závodění, no. Doufejme jenom náladu pozitivní. Nic jiného pozitivního samozřejmě člověk nechce. Ty jsi mluvila o tom, že uvidíš, co s tou tratí vlastně do olympiády udělají. Myslíš si, že se to ještě dá nějakým způsobem jako na to něco pozměnit? A co případně jako vlastně? No, já doufám, že jo. Tam bylo trošku teďka zvláštní to, protože my jsme tam byli i se skikrosařema, ty měli o den dřív závod, a těm pak po závodě řekli, že se ta trať celá změní ještě do olympiády a že bude jiná. Nám den na to řekli, že se nezmění vůbec nic, že bude stejná. Ale 2/3 té skikrosové tratě jsou naše trať, jo. My tam máme jenom mezi první a třetí klopenkou, to je odkloněný, ale jinak pak se zase jako máme společnou trať a ten start je stejný. Takže těžko říct, z těch předešlých, co mám předešlé zkušenosti ze Soči a z Koreji, tak to vždycky bylo jako z 90% stejný. Jako byl testovací závod, tak pak olympiáda byla podobná. Moc nevím, co by tam, jak by to jako šlo změnit. No. Tam je prostě problém, že ten kopec je poměrně mírnej, placatej, a ta trať je hodně namotaná prostě přes ten kopec. A tam prostě nemůžou postavit větší skoky, protože prostě na to není rychlost v této situaci. Tak můžou možná udělat nějaké techničtější věci. Samozřejmě tenhle ten svěťák byl ovlivněný tím, já jsem se i bavila se stavěčema, že je to poměrně brzo, normálně jako by tam ještě třeba tolik sněhu neměli, a měli fakt, nebo na můj vkus, toho měli fakt hodně, ale na olympiádu za 2 měsíce toho sněhu budou mít mnohem víc. Takže je možný, že tam prostě budou moct vymyslet třeba nějaké techničtější věci a překážky, protože opravdu teďka byl sníh jenom na naší trati, ale nebyla tam ještě samozřejmě hotová rampa, skoky, nic, to jako prostě tam všechno teďka dělají. Takže bude víc sněhu a tím by se to mohlo trošku zlepšit, ale ten profil té tratě je prostě daný, tak uvidíme, co s tím vymyslí. Tím pádem, když mluvíš o tom profilu, znamená to, že jednoznačně nejklíčovější záležitost celého toho závodu je prostě start, protože pak už se vzhledem k tomu mírnějšímu profilu to moc jako vyboxovat nikde nedá. No, v tom je to právě paradox, že ten start je důležitý, ale třeba ty, co jsme viděli teďka na tom svěťáku, tak většinou se u kluků stalo, že ten, kdo vyhrál start, tak nikdy nedojel do cíle první a maximálně třeba druhý. Protože tam obzvláště jedna taková dlouhá pasáž, kde dost často bývá proti vítr. A protože ještě je to jako, není to tak technicky náročný, tak se ta čtyřka se neoddělí úplně, protože prostě zase jako takový rozdíly v tom nejsou, a začnou se vyvážet. Mě vlastně v té finálové rozjížďce taky jako na chvíli předjela ta holčina, protože se za mnou vyvezla.
Takže je to docela o taktice. A u těch kluků je to jako absurdní, no, že člověk je na tom technicky třeba skvěle a nejlíp, jako ty dva kluci, který vyhrávali startovní rovinky, ale nedostali se ani do malého finále, podle mě, protože prostě se vždycky za nima nikdo vyvezl a oni už to pak třeba nezvládli dohnat, nebo prostě už se zase neměli možnost se tolik vyvíct. Takže v tomhle je to zase dobrý pro lidi, kteří umějí jezdit ve čtyřkách a umějí jako taktizovat, no. Ale právě v tom to bylo zvláštní, že fakt jako se poměrně docela předjíždilo, protože ty kluci získali rychlost. Prostě jeden jim trochu povodil třeba ten první, ale pak oni tři spolu jeli, popovezli se a najednou ho prostě to, a on neměl tolik rychlosti z té trati předtím. No a s těmhle poznatkama, jakým způsobem vlastně o tom uvažuješ ty, nebo dáš se teď vlastně pauzu a vrátíš se k tomu v hlavě zase, až bude ten správný čas, anebo to v průběhu sezóny tak nějakým způsobem jako budeš tomu vrcholu, což ten olympijský závod asi logicky je, štelovat? Já asi si dám pauzu, protože budu muset přemýšlet nad Montafonem, co nás teďka čeká, světový pohár, a pak nad Červíny. Takže to je samozřejmě jako další dva závody, které jsou důležitý teďka do konce roku. No a myslím si, že na tohleto přemýšlení a vymýšlení mám Jelena, toho mýho trenéra, ten je jako ve vymýšlení jakýchkoliv taktických věcí a o přemýšlení obecně, ten je na to nejlepší. Uvidíme, no, jako přemýšlím, já vlastně, když jsem to teďka viděla, tak bych vlastně možná byla radši, kdyby se to poměrně změnilo, protože já prostě jsem tam jako jezdila to svoje nejlepší, co umím. A nevím, jestli prostě se ty holky třeba nemůžou trochu nějak připravit na to, jak jsem jela, a třeba jako toho nějak využít, toho, že jsem teďka prostě uviděj ten světový pohár, co teďka byl, a nějak jako taktizovat, no. Ale mi těžko říct, myslím si, že pro mě by bylo možná lepší, kdyby se ta trať trochu změnila, protože teď všichni jako si to vyzkoušeli a je to jako, už předtím to bylo trochu jedno, takže teď je to i hodně o mazání samozřejmě a o kilech, no, jak je kdo těžký, jak kdo rychle jede. Ale přemýšlela jsem nad tím v tomhle smyslu, že by to možná mohla být trochu nevýhoda, že tam nevím, jestli něco nového vymyslím právě, že tam jakoby není moc co to, jako opožděnej start, to si zase úplně asi nelajsnu, protože těch situací, kde se to může podělat, je zase jako hodně, hrozně moc těch míst. Takže spíš asi člověk bude muset pak zase to řešit hodně, pak přímo až jakoby v ty dny, když tam bude. Takže když mluvíš o tom, kdo bude těžší, to znamená, že Vánoce proběhnou jako bez nějakého upírání kapra, cukroví a tak dále? Salátu. Je to tak, no, je to fakt zvláštní, ale kdybych přibrala třeba 3 kila, tak by to tak nebylo špatný. Takže jako nemám nastavenou dietu a asi jako od trenéra spíš, když přiberu, tak to bude lepší. Z mé strany já klidně nepotřebuju přibírat. A tak uvidíme, co zvládnu přes ty Vánoce. Ale já ti můžu poradit, když tak. Já se ptám na cukroví, mám kilo půl hodně, takže jako můžu ti tak dát nějaký dobrý rady v tomhle ohledu. Ale mě zajímala ještě věc ohledně toho mazání. A to jsem se chtěl zeptat, vy o tom často mluvíte. Já bych rád, aby jsme vlastně lidem trošku vlastně vysvětlili, že na tom jste asi podobně jako třeba lyžaři v tomhle tom, protože vy čekáte nějaký podmínky, mluvila si o technickém sněhu, na to už asi máte, předpokládám, nějakou alchymii nastavenou. Jak do toho pak třeba promluvají teploty nebo ty aktuální podmínky ten den, jak moc to vlastně v tom vyrovnaném poli a závodu tahle ta věc, jak velkou hraje roli? Bych řekla pravdu, tak já jsem hrozně ráda, že máme Kašpiho a ještě další servisáky, že já jako vím o tom fakt úplně nulu informací. Ty přijdeš, je navázáno a jedeš prostě. Přesně, já si jenom přidělám vázání a mám připravený 2-3 prkna, mám jedno zahřívací, který prostě tam se neřeší, jak to jede, a pak mám 2-3 prkna na trénink a na kvaldu v průběhu toho dne. A oni samozřejmě koukají na nějakou předpověď, mají připravený určitý verze, prostě počítáme, že bude +3, počítáme, že bude -2 a tyhle ty věci. Pak samozřejmě se tam projevuje i ty prkna jsou různě rychlí, prostě všechny jsou vyrobený úplně stejně ze stejných materiálů, ale prostě jedno je vždycky rychlejší, jedno pomalejší a nikdo neví proč. Takže jsou samozřejmě, vybíráme a každý taky na jiném sněhu. Takže teďka víme, jaký tam ten sníh je docela. Kluci si to vyzkoušeli.
Někdy, když jsou složitější podmínky, třeba když napadne prašan, hodně prašenu, tak ty rozdíly začnou být markantní. Třeba Italové ty většinou mají jako skvělou mázu snad vždycky. Němcům to poslední dobou hrozně jezdí. A Američanům. Nám to taky teďka teda jelo na tom svěťáku, takže to bylo super. Ale je to, občas to může udělat velký rozdíl, anebo je zase třeba ten sníh nebo ten povrch takovej, že ten rozdíl tam jako není tak velký. Ale tato trať je určitě dost o mazání. My to mazání máme, jako pro nás je tak důležitý, jako pro rychlostní lyžaře, anebo i běžkaře. Je to fakt jako hodně, protože my jedeme hodně po ploše. My jedeme jako většinu té trati po ploše. A třeba prostě slalomáři nebo i obřákáři to nemusí tolik řešit, protože tam jedou furt po hranách. Ale pro nás je to opravdu jako strašně důležitý a hlavně to prkno jako obrovská plocha. Že to, když to brzdí, tak to brzdí prostě strašně. Ale takže je to pro nás důležitý, proto to hodně řešíme. Tomáš Kašpar, který je vlastně náš hlavní servisák, tak ten prostě furt vymýšlí, furt jako studuje, ptá se různě a zároveň mu jako tu situaci nezávidím, protože občas, když se to nepovede, tak v tom, přímo v tom závodě to občas nejde už úplně tolik ovlivnit. Nebo člověk může jakoby nějakýma ještě dodělávkama na startu to nějak trochu ovlivnit, ale není to třeba na celou trati, to třeba na startovní rovinku nebo tak. Takže to. Takže a nejhorší na tom je pro mě třeba, že když se to mazání nepovede, tak jako je vidět, jak ty kluci jsou z toho strašně špatný. Ale jako ten závodník, člověk je trochu naštvaný, že mu to pokazí něco jiného, ale zároveň jakoby ví, že udělali maximum úplný. Tak je to, v tomhle to jako hrozně nezávidím, že to je náročný na hlavu, je to velký stres, ale pak je to stejně o tom závodníkovi. No. Takže lepší pro ně, když dobře namažou a podělá to ten závodník. No. Ale je to velká alchymie, ještě se to teďka řešilo s těma voskama florovejma, co se smí, co se nesmí, takže to jako je strašný v tomhle. Chápu. Když se dostaneme vlastně k soupeřkám, tak já nejsem Michal Dusík, vaše závody nekomentuju, na druhou stranu z toho obecného pohledu, který mám, tak se tam v podstatě nějakou dobu opakuje podobná sestava men. Mojolijová, Banksová, Jacobellisová, ty, do toho tam samozřejmě ještě pár men je. Vysvětli jenom my, samozřejmě ty v tomhletom, v přípravě ty víš, kdo jsou tvý největší soupeřky, víš, do čeho jdeš, víš, že pravděpodobně se potkáte v nějakém jako nějaký jízdě, ve který půjdeme hodně. S tímhletím asi i jako pracuješ. Ale vysvětli nám to, že jste vlastně dlouhodobě jako takhle úspěšný a tu výkonnost si držíte, že tam jako málo koho nového pustíte, nebo že vás zase nedokázal nikdo vůbec někam jako odsunout. Já doufám, že to je tím, že trénujeme hodně. A že samozřejmě jako tenhle ten sport, protože je malej, tak ta konkurence tam není tak velká jako v těch nejznámějších a nejpopulárnějších sportech na světě. Takže samozřejmě těch mladých lidí tam přichází spíš míň, bych řekla. Je to taky nebezpečný a člověk se bojí. Takže není to úplně sport pro holky. Takže i tím to je prostě, že se dost často člověk taky může zranit a tak. Takže já jsem přesně taky začínala, měla jsem třeba jednu dvě úspěšné sezóny a pak najednou z toho člověk vypadne, protože jsem si utrhla křížový vaz a tak. Takže je to i o tom, kdo má míň zranění, kdo jako se delší dobu dokáže udržet zdravej a pak je to strašně znát na té přípravě i té fyzické, jestli tam ta kontinuálnost je. Já to třeba na sobě teďka hrozně jako pocituju, že najednou, když prostě člověk může v kuse trénovat 3 sezóny nebo 3 roky i přes léto, tak je to prostě super, protože člověk nevypadne z toho, že pak najednou 2 měsíce nic nedělá, protože jde na operaci. Ale Linci byla prostě u toho začátku a je určitě hrozně šikovná a soutěživá. Takže v tom to taky bude. A myslím si, že třeba u té je to hrozně zvláštní v tom, že jako mně poměrně málo holek se líbí, jak jezdí. Já se spíš většinou dívám na to, jak jezdí kluci. A mně většina, musím říct, těch holek se nelíbí, jak jezdí. Jako. Ale samozřejmě jedou čistě, jedou jako dobře, ale ten styl třeba nebo to provedení mě úplně jako neberu jako příklad pro sebe, takhle bych to řekla. Ale ten sport se hrozně posunul, ten holčičí, obzvlášť ten holčičí snowboard cross, když já si vzpomenu prostě
nebo kouknu se na to, jak holky jeli ve Vancouveru, nebo nedej bože v Turíně ještě, tak prostě jsme začali víc makat, víc posilujeme, běháme, jsme na tom určitě fyzicky líp a snažíme se přibližovat víc těm klukům, no. A jde o to, která ta holka se zvládne jako technicky furt zlepšovat. Takže já si myslím, že ta moje síla je v tom, že jsem jako přizpůsobivá a že mám toho jelena, který moc dobře ví, co tam mám dělat a já to jako dělám akorát, že to dobře interpretuju, ne, že by mě nic takového napadlo, to já nevymýšlím tyhle věci. A ty holky určitě tam mají nějaké odhodlání a jsou prostě šikovný, no. Asi člověk musí být trochu šikovný na to. Ty jsi to zmínila, tvojí velkou devízou v této fázi kariéry už je samozřejmě tvoje zkušenost asi, jo? Máš už něco za sebou, i teď, když jsi mluvila o té kontinuitě, tak máš za sebou vlastně 5 celkových prvenství ve světovém poháru v řadě, 2 olympijské medaile, účast na X Games, medaile z mistrovství světa. Tak by mě zajímalo, nebudu se tě ptát jako na to, co tě jako žene dál, jasný, že asi furt chceš vyhrát, protože to baví, to je jako jasný, ale jak moc tyhle ty zkušenosti závodní z velkých věcí a velkých podniků ti vlastně třeba teď, zase když po 4 letech přichází ta olympijská sezona, pomáhají se o něco opřít, anebo jestli to prostě vždycky jako sezona startuje nula a já do toho jdu s těma cílema, co mám, jak to vlastně v té hlavě toho závodníka nebo závodnice teda v tvém případě vlastně funguje s těma zkušenostmi, které už si samozřejmě na cestě pozbírala? Pro mě pociťuju, že je to čím dál tím víc zásadnější, ty zkušenosti, že mi to dodává sebevědomí, protože se můžu ohlídnout a můžu si říct, tohle jsem zvládla a nemyslím teďka jako výsledky, ale myslím ty situace prostě, že jsem prostě jela někde nějakou těžkou rozjížďku, nebo je tam nějaká technická část a zvládla jsem to i třeba před 5 lety. A to jsem na tom určitě byla hůř technicky, tak proč bych to nemohla zvládnout teď? Já jsem takhle vlastně začala s tím pracovat, když řeším nějaký jako respekt nebo strach v té trati, tak za prvý teda mám velkou důvěru v trenéry a za druhý mi tyhle ty zkušenosti a ty prožitý zážitky z té trati pomáhají v tom, že si uvědomuju, že už jsem plno věcí zvládla. Tak proč bych to nezvládla, protože jsem měla v té své kariéře období a to bylo i jako po olympiádě v Soči nebo po olympiádě v Koreji, kdy jsem furt jako, a myslím si, že holky k tomu trochu inklinujou, jsem se jako spochybňovala hrozně, nebo jsem se furt nevěřila, furt jsem měla pocit, že něco nezvládnu v té trati a i když jsem prostě už za sebou x výsledků měla a špatně jsem nejezdila. A začala jsem na tom takhle jako pracovat, že jsem si to, že si to logicky zdůvodňuji a uvědomuji si, které věci už jsem jako dokázala, nebo jak jsem na tom jako technicky v té trati. A nebo mě třeba i hrozně pomáhá, když jsem na tom fyzicky dobře. Když jako opravdu si projdu celou tou přípravou od jara do podzimu a člověk to prostě si prožije a ví, že celý to léto makal, tak je to pro mě taková příjemná, jakoby takový pocit jistoty, že se můžu opřít o tu svoji fyzickou stránku při nějakým třeba i problému v té trati. Ale ty zkušenosti pak ještě fungují skvěle v tom ježdění ve čtyřech, protože já si myslím, že s tím jsem vždycky nejvíc bojovala. S tím, že jako sama jezdím docela dobře, ale v těch čtyřech to jako haprovalo dost často, protože jsem nezvládla nějakou strkanici, nebo jsem prostě vysrabila a nevěla jsem do té zatáčky, protože už tam někdo byl. A je to taky přesně o tom, tohle fakt se z toho člověk musí vyjezdit a musí co nejvíc jezdit s těma lidma, protože si trošku musí uvědomit, že půl metra je furt v pohodě, nebo i 30-20 centimetrů od toho snowboardu. A to prostě, ono se to jako zdá, že víceméně jenom vyhrávám, ale já jsem měla takových jako kiksů a takových jako opravdu promarněných šancí, když to řeknu, ale díky tomu prostě pak v budoucnu člověk tu chybu znova neudělá, nebo ji udělá trošku jinou, ale fakt jsou to situace, kdy člověk úplně si říká, pane bože, proč jsem to udělal, nebo je na sebe jako strašně naštvaný, ale díky tomu pak v budoucnu může to zúročit, no. Takže pro mě to poslední dobou vnímám jako extrémně silně, že je to pro mě důležitý i psychicky, že přesně tak minulou sezónu byl tam jako těžký finálový závod v tom, že jsme tam s tou Miky jeli spolu, měli jsme stejný body a já jsem si jako tím dokázala, že zvládnu nějakou takovouhle situaci. I když je člověk nervózní a samozřejmě to řeší v tu chvíli, tak ale už jsem si párkrát v těch závodech dokázala, že to dokážu prodat, že to dokážu ten svůj maximální výkon prodat v tom, tak o to víc jako mě i se na
ta olympiáda teďka zajímá, že se nesnažím jako nějak si nalhávat nebo předstírat. Já, mě nezajímá olympiáda, protože prostě si chci tady v té hlavě to vygumovat a jet v klidu bez tlaku. Já to chci prostě zkusit, takže si přiznám a je to tak prostě, že chci být do top trojky a uvidím, jak to ta moje hlava zvládne nebo ne. Stejně vždycky ten tlak je o tom, jestli se člověk připustí nebo se z toho jako nějak zblázní. Na druhou stranu to beru tak, že už nemusím ani sobě určitě ne a doufám, že ani okolí nic dokazovat, že těch věcí jsem dokázala dost a furt na druhou stranu je to jako sport, snažím se to brát s nadhledem, že je to samozřejmě olympiáda, je to jako obrovský, ale zároveň je to taky jenom olympiáda, prostě ten život poběží dál a je to v pohodě, když nevyhraju. Je to tak, ono kolikrát samozřejmě ten význam té akce, to dáváme my a celý to prostředí, na druhou stranu, když potom člověk na tom sportovišti je, tak je to pořád závod, duel, prostě cokoliv, jak jsme na to zvyklí, ať už je to z ligy, z kolektivních sportů, individuálního, vždycky je to ten moment a vypadá to pak pro toho člověka úplně stejně. Za sebe, Evo, můžu říct, že tvoje hlava vypadá nastavená velice dobře a mě si těma věcma, co se totiž, o kterých jsi mluvila, strašně moc připomněla rozhovor, který jsem tady vedl před Tokiem s Alexem Šupeničem. Mluvil úplně o stejných věcech, o jistotě z tréninku, zkušenostech, vědomí si vlastních schopností a toho, že už si to někdy jako v minulosti dokázal. A všichni asi víme, pamatujeme si, jak Alex Šupenič v Tokiu potom dopadl. Jo. Takže já ti budu přát a předpokládám, že mluvím za všechny fanoušky, aby tvoje medailová olympijská kolekce se zase mohla rozrůst na tvý třetí olympiádě. Díky za tvůj čas a ať se ti daří, bylo to moc příjemné povídání s tebou. Eva Samková. Já taky moc děkuji a mějte se hezky. Jak jsme zmínili už v samotném začátku Peking Focus podcastu, po Secret Garden následoval rakouský Montafon, páté místo mezi ženami a pak onen nešťastný dojezd a zlomené kotníky při závodu dvojic. Eva Samková se ke své rekonvalescenci vyjádřila v rozhovoru s reportérem Jakubem Markem 28. prosince pro Český rozhlas Radiožurnál a Radiožurnál Sport. Záznam nám byl poskytnut, abychom mohli Peking Focus podcast zakončit co nejaktuálnější informací o stavu české snowboardcrossové královny. Eva Samková zhruba 2,5 týdne po zranění v Rakousku, tak jak se aktuálně cítíte? Jo, mám se dobře docela. Oni se všichni o mě tak hezky starají a snaží se, abych se co nejdřív zahojila a jsou na mě všichni takový hodný, takže si nemůžu stěžovat. Na to, jak by člověk mohl být naštvaný, že má zlomený nohy, což samozřejmě není úplná hitparáda, tak se mi to snaží všichni co nejvíc příjemnit. Mám dobrou náladu. To je dobré i vzhledem k tomu, že se asi to bude rychleji hojit a jak to aktuálně vypadá s těmi vašimi kotníky. No já jsem před týdnem byla na rentgenu, myslím, a tam bylo vidět, že se to začíná spojovat, je to jako samozřejmě, ale zatím tam měkká jako tkáň, se to myslím spojilo docela dobře a uvidíme, já nevím, jestli budeme ještě dělat nějaký kontrolní snímky, nebo až počkáme a pojedu do Rakouska na kontrolu k tomu panu doktorovi někdy na začátku ledna nebo v druhém týdnu v lednu. No, oni říkají, že prý jako jediný kosti jsou dobrý na tom, to, že to je jediná část v těle, která když sroste, tak je ještě pevnější, než byla předtím, že ty měkký tkání jako vazy nebo svaly, tam zůstává jizva a tohle vlastně bude ještě tvrdší. Tak spíš pak záleží na těch měkkých tkáních mých okolo, na těch šlachách a tak, ale já musím říct, že vlastně jako na to, jak to samozřejmě je blbý zranění, tak naštěstí to do toho kotníku ta zlomenina zasahuje minimálně. Že mám vlastně zlomený ty nohy, ty kosti jako nad kotníkem těsně, což je dobrý pak pro to hojení a pro nějakou tu rekonvalescenci. Už jste zmínila pana doktora, který vás operoval v Rakousku, on vlastně říkal, že olympiádu stihnete, nevím, jestli to bylo s nadsázkou, ale jak vy to vidíte? Jako jestli stihnu olympiádu, tak to bude natěsno, jo? Není tam žádná rezerva časová, to vůbec. Prostě 2 měsíce před olympiádou je strašně málo času. Ale uvidíme, jak se to bude hojit. No, já se snažím co nejvíc tomu dát, té rehabilitaci, ale neupínat se na olympiádu, že prostě jsem připravená, že se může stát to i to, že prostě i nepojedu, i pojedu a zároveň nechci jezdit na olympiádu jen tak to tam jako splužit, prostě to si myslím, že by nebylo jako dobrý vlastně brát tam ještě někomu místo, kdo třeba zrovna jako může jezdit líp než já, nebo minimálně se jako cítí na tom líp. Takže pokud by mi to dovolilo jako to zranění jezdit ještě předtím někde,
tak by to bylo samozřejmě skvělý, ale zatím si jako nedokážu vůbec představit, kdy to bude vlastně. Ale ono je to těžké. Já jsem po operaci si taky říkala, že mám pocit, že už asi nikdy nebudu chodit. A najednou 4 dny po operaci jsem poprvé ťapkala tak jako 3 krůčky, protože ono to zatěžování těch kostí je důležitý, vlastně to pomáhá tomu lepšímu srůstání a lepšímu hojení. Závody olympijské jsou 10. 12. února. Kdy tak by bylo třeba nejpozději stoupnout na prkno z vašeho pohledu, abyste to nesplužila, jak říká? No to právě taky vůbec nevím, protože jak je to první zranění takovýhle, co mám, tak je to hrozně těžký. Ono se může stát, že to může být dobrý, že si stoupnu poprvé na prkno a bude to dobrý, ale taky se může stát, že to bude úplně blbý. Pro mě je důležitý jezdit hodně, čím víc jezdím, tím líp se cítím. Takže tohle je úplný opak. Ale kdyby mě to nebolelo a cítila bych to jako dobře, že si můžu dovolit na tom prkně, co chci, tak bych chtěla přemluvit tu svoji hlavu, že prostě to tam můžu posílat. Ale jako pár zranění jsem takovýhle měla, přesně jako po operaci vazu křížového a tak. Ale člověk šel na snowboard v době, kdy věděl, že to už jako je třeba 3,5 roku po operaci nebo 3/4. Takže nevím, vůbec nevím, jako já bych chtěla minimálně týden jezdit před olympiádou, ale jako Bůh ví, jestli budu jako schopná toho, no. Ten pád nevypadal úplně na první pohled nějak děsivě, ale evidentně hned poté, co jste padla v Montafonu za cílem na zem, tak jste věděla, že to je špatné. Jo, věděla, to člověk, já jsem měla teda zlomenou nohu třeba 2x předtím a to člověk ví, to já jsem cítila takovej poměrně velký tlak nebo takovej tupej jako tlak a sílu v těch kotníkách, v těch nohou, že prostě tam člověk najednou ví, že to není dobře, že člověk cítí, když to třeba je trochu si to narazí, ale pak jako po chvíli to odezní a tohle neodeznívalo nebo se to spíš trochu horšilo. Takže jsem věděla, že to jako, ještě prvních 10 minut jsem si myslela, že odjedu v sedě na skútru a pak už jsem říkala, že to nedám, teda, že mě musí zabalit. A jako mně se stalo už tolik zranění a vždycky to něčemu pomohlo, že se to pak třeba znova, tu chybu jsem už neudělala. A tuhle tu chybu jsem ještě nikdy neudělala, takže jsem byla potrestána. Co bylo ten den horší 11. prosince, fyzická bolest nebo ta psychická? Mně to vlastně moc nebolelo. Oni vás totiž docela jako dají vám nějaký ty oblbováky. A kdyby mě to bolelo, tak si řeknu a oni mi ještě přidají. Pro mě bylo nejhorší, když jsem přijela do té nemocnice, oni mi to zrentgenovali a řekli, no tak máte obě nohy zlomený. A já, prostě brek. Ale to v tu chvíli, jako, to jsem neměla jako vidinu nějakého, že pane bože, jako olympiáda, to spíš jako člověk je rozčílený, že prostě má zlomený nohy. Tak to bylo jako nepříjemný hrozně a to samozřejmě psychicky to bylo horší. Ty první 3 dny byly takový jako nic moc, ale pak najednou člověk začne rozhejbávat třeba trochu ty nohy, může se začít, jako začne se cítit trochu líp. Jak intenzivně probíhá ta rehabilitace? No já mám naštěstí doma propůjčený ty fyzikální léčby, takže mám tady magnety a ještě mikroproudy, takže to si tady můžu dávat 2x denně doma. To nejde skoro předávkovat, prej. Co by se stalo, kdyby se to předávkovalo? To nevím, asi mě to zářili kotníky, zvlítla bych možná. No a na fyzioterapii jezdím každý den a do toho občas mám ještě lymfodrenáž, masáž, tak abych jako kvůli otokům a tak. A do toho se občas snažím ještě jít na rotoped, co kotníky dovolejí, takže jsem měla, máme naplánovaný nějaký trénink, ale ten trénink se furt mění, protože prostě podle těch kotníků, takže jsem třeba byla 2x denně 30 minut, ale pak jsem měla ty kotníky takový bolavý, takže jsem si den dala pauzu, pak jsem zvládla třeba 1 hodinu na rotopedu, takže to tak jako člověk furt ladí. Ale je to vlastně docela intenzivní, já měla pocit, že se budu válet doma, já prostě odjedu v 10 ráno z domu a vrátím se v 5 odpoledne. Já nemám čas vůbec. A můžete chodit nebo jen pod dohledem fyzioterapeutů? Chodím o berlích, nebo tak pajdám spíš o berlích. Jako udělám krůček 2, prostě třeba tady k vozejku nebo něco, takže vozejk využívám, když si chci odpočinout zase. Ale vlastně docela se jako pohybuju na to, jako pro mě je to taky vlastně šok, že prostě je to přes 2 týdny lehce a já na to můžu jako stoupat vlastně a zatěžovat to. Jednu nohu můžu zatěžovat víc, druhou míň, ale jako moje chození není nic moc bezpečného. Já opravdu mám pocit, jako vypadám jako dítě, který se učí chodit. Chytám takový jako vrávory do strany, do zádu a tak, ale jde to. Takže to byl náš první Peking Focus podcast a budeme pokračovat další týden s dalším českým olympionikem, který bude reprezentovat na olympiádě v Pekingu. Mějte se hezky.